Jo, čako bylo šílenci, nebo ještě starý pozdrav asi nechám na zde trapáci, jste trapáci, protože jste nedali odběr a dneska tak si zahrajeme Winver. Tohle je taková novější minihra, už jsem ji tady jednou hrál, s Tomem dokonce, ale to jsem ještě nekomentoval. Jo, taky připomínám vám, dejte mi odběr, protože většina z vás neodebírá. A taky, pokud můžete, tak se připojte na můj Discord server. Jo, link dám do popisku nejspíš. Takže Windows, jasně. A drop to the ground. To je, jo, tohle. To je poměrně těžký. Když ono to není zase tak těžký. Tada. No vlastně to dokázal udělat rychleji, když jsem to dělal. Takže boom a tak a helma. Jo, dobrý. Tak. Já už jenom budu čekat. Jo. Success. Find this. Bring. Yes, vyhrál jsem, hurá. Já jsem na jedno druhé. Yes, poprvé jsem toho vyhrál. Hurá. Jsem druhý, yes. Yes, na poslední chvíli. Na poslední chvíli jsem to zvládnul. Share sheep. Ještě dvě, dobrý. Tak, já to jenom teď. Yes, dobrý, zvládli jsme to, lidi. Jsem první dokonce. Hole in the wall. To je jednoduchý. To je hodně jednoduchý. Jo. Stačí jenom být pozorný. Yes, success. Jsem pořád první, yes. Hatch X. Yes. Yes. Dodge laser. Jo, tady.
To vím, že je poměrně těžký zrovna přeskakovat laser lidi, jo. A ono se to nezdá, ale ono je to těžký docela. Ne, no prosím. Je to těžký docela. Už nebudu první. No. Jsem třetí. Cože? Bez Six Crystal. Je dobrý. V pohodě, to jsem zvládnul, ale jsem pořád třetí. Find the button, to mi nikdy nešlo. Yes, na poslední chvíli. No fight. Jo. Blue team. Další prohra. Pořád třetí. Timbo. Ne, já zaběhnu moc brzo. Tak dobrý. Ale jsem pořád třetí, to je dobrý. Catch 5 stars. 5 stars. Yes, vyhrál jsem. Vyhrál jsem, Mine or... Ne, však já jsem ho našel. Boss game, Void Hunters. Okay, we are hunted. Ah! No nic, asi.